Úvod jedna. Hlavka. Úvod po druhé. Akce. Hlavka. Pomůcky jedna. Teda hlavé. Hlavka. Pomůcky po druhé. Akce. Pomůcky po třetí. Hlavka. Pomůcky po čtvrté. Hlavka. Pomůcky po páté. Akce. Hlavka. Pomůcky po šesté. Akce. Hlavka. Pomůcky po sedmé. Akce. Hlavka. Výroba poprvé. Akce. Hlavka. Třepání o XT. Akce. Třepání o XT druhé. Hlavka. Výbuch po XT. Běží. Počkejte, že běží.